Jan Gerik. Dobrý den, že? Tuhle mi někdo řekl, že mám pořád ještě takový chlapecký úsměv docela. Nebylo to poprvé. Nedávno jsem šel po chodníku, přede mnou se kutálí prostě pětiletý cvalík s mamkou, jdou. Snažím se předběhnout, jo, prostě zaclání na tom chodníku. A teďka mamka si toho všimne a říká, Staníku, pojď na bok a pust chlapečka. Jakého chlapečka? Jako Staník možná váží stejně jak já, ale furt mám 1,90 m, jo? Tak jako v rámci uvažování nad tím mojím jako jinožstvím, tak jsem si vzpomněl na takovou esej od Miroslava Horníčka, kde srovnává jako takové typy kluk, chlapec a hoch, jo? Tak jsem se snažil zařadit podle toho, bylo to docela těžké, jo? Protože to rozdělování probíhá vesměs v pubertě, jo? Což je takové období, co mě minulo. Podle zlých jazyků jsem se z toho prvního období vzdoru dostal rovnou do důchodového věku už. Ale furt je to taky ten mladický důchodový věk, jo? Jakože léky nosím jako mladícky poházené prostě v kosmetické taštičce, jo? No tak zpátky k tomu dělení, jo? Chlapce přeskočíme, jo? Protože to je takové jako něco mezi, jo? Jak říká Václav Klaus, je taková ta třetí cesta, to je cesta do pekel třetího světa, jo? Takže to ne. A pak je ten kluk, jo, to je takový ten rošťák prostě desetiletý James Dean, jo, což moulá nějakou tu trávu prostě, co si utrhne u cesty, že? Tak na to jsem nikdy moc jako neměl koule na kluka. Jako takové to válení v bahně, jo, to mě prostě nebavilo. Ale nepřikládal jsem to na vrub jako zbabělosti, jo. Byl to už jako tehdy promyšlený raný feministický obradu mladistvého intelektuála, jo. Když jsem odmítl ty sociální role, prostě střelba, bahno, jo, a tak. Taky jsem nikdy neměl kolo BMX, jo. Když jste viděli poslední klip od skupiny Kontrafakt, keď jazdíme my, tak víte, že to kolo není určené k normální cyklojízdě, jo. Jestli neznáte Kontrafakt někdo, jo, tak to je takový bohulíbý spolek přátel antiky, jo. Hoši se věnují umění recitačnímu, že? Dávají si latinské přezdívky jako ego nebo rytmus. BMXko, to je kolo určené k tomu prostě, že jenom kroužíte prostě před barákem, když čekáte na ty kamoše, jo. A už jenom čekám, když se ty kola začnou už rovnou vyrábět, jako už zatočené doprava nebo doleva. No pak je ten hoch, jako to je ta poslední kategorie. Horníček píše o těžkém údělu bytí hochem, jo. Říká, že hoch to znamená prostě chození do houslí, jo, učení se latiny, nošení námořnických oblečků a jako super, ne? Podle mě jako Horníček dostával na prdel v matice od hochu a teďka si tím léčí jako ty komplexy. Co bych já dal za námořnický obleček, když si vzpomenu na své svetry za děcka, jo. Světle zelený, bežový. Obě ty barvy mají takovou nadbarvu, co se jmenuje vyblitá. A já jsem v tom vypadal jako vyblitý z podoby vždycky. Protože já jsem takový ten barevný typ zima, jo? Takže to jsou přesně ty barvy, co nesmím nosit. Pak taky v takovém tom liotardovské jako nesouměřitelnosti jazyku toho hocha s klukem, jo? Jsem si to zažíval v tělocviku docela tady ty hochovské momenty toho útlaku. Přišla vybíjená, jo? To je sport, prostě, který jsem nepochopil doteďka. Jako dobrovolně se nechat rasit prostě od spolužáků balonem, jo. Jsem si pak vymyslel fintu, že jsem vždycky skočil do střel prostě nějakých těch slabších hráčů jako na začátku. Jsem si pak mohl sednout. A úplně nejhorší, jestli to znáte, tak to je vybíjená s více balonama, jo. Nechci úplně jako nějak snižovat vylodění v Normandii, jo. Ale tam aspoň věděli prostě, že před náma jsou ti Němci a nemusíme se ohlížet, jo? Ale ve výbíše s víc balonama, jako jo? To prostě dostanete z tího mám za minutu. Abyste si neřekli, že jsem fakt takový jako úplně submisivní, jo? Tak občas si dokážu prosadit autoritu, když jsem na obědě u svojí 80leté babičky. Tak se občas se zeptá, jestli už chci obědvat a říkám, ne, babi, počkám do dvou, že pojím až u doktorky Kvínové. A babička řekne, tak jo, díky.